Kapsíkovče Televize Barrandov uvádí Puppy in my pocket. Kapsíkov překvapí vás a radost vám udělá. Kapsíkov překvapí vás, uvidíš všude jen samý přítel, ti pomocnou ruku dá. Tak se s ním jen báječně směj, ať nálada je výborná. Štěňátko po tvém boku každý den, to stráží život tvůj. Splní ti každé přání rozkošné, tak braň ho stůj, co na svobodě, první část. Počkej chvíli, Spote. Tak, a teď mi pověz, co se stalo. Lovec zvířátek. Slyšel jsem to na vlastní uši. Domlouval se s Ímou, musíme být opatrní. Klid, to, co říkáš, nedává smysl. Pěkně pomalu, Spote. Pořádně se nadechni a začni od začátku. Slyšel jsem, jak se lovec zvířátek domlouvá s Ímou, přesvědčovala ho, aby ti nějak ukradl srdce přátelství, a on řekl, že to udělá. Cože to řekl? Slyšel jsem to na vlastní uši. Řekla lovci zvířátek, my ho tady v Kapsíkově ukrást nemůžeme. Musíš to udělat ty. V noci se budeme střídat ve službách, zavřeme všechna okna, nastražíme pasti a ty, má paničko, přestaneš chodit do školy, nebudeš vycházet z domu. Ne, nemůžu zůstat zavřená doma, to bych nevydržela. Ale venku tě lovec bude sledovat. Nemůžu zameškat školu a také nemohu opustit Amy. Dříve nebo později se lovci budeme muset postavit. Radši později. Tak v tom máte pravdu. Ještě nejsme připraveni. Potřebujeme někoho, kdo nás naučí, jak se tomu člověku ubránit. A já vím, koho se zeptat. Mé štěňátko a já navždy spolu. Paníčka, nic jiného si nepřeji. Nic jiného si nepřeji. Ale Flo, to je naprosto příšerné. Pokud se lovec odváží vztáhnout ruku na srdce přátelství, bude Kapsíkov v ohrožení. Jako kdyby nestačila Íma. Flo a Zázrak si k nám přišli pro radu a naše násky jim vůbec nepomohou. Máš pravdu, Viljeme, promiňte. Tady v Kapsíkově můžeme počítat s vaší pomocí, ale ve velkém městě jsme úplně sami. Potřebujeme trénink. Musíme se naučit, jak se tomu lovci ubrát. Skvělý nápad, trénink vám určitě pomůže. Podívejte, naše encyklopedie, ona se pohnula. Kdo ví, co nám chce říct? Ovečka? Ano, a jmenuje se ocelová vlna. Ale co má ocelová vlna společného s naším tréninkem? Právě že hodně zázraků. To on vytrénoval celou královskou stráž. Něžné jehňátko trénovalo stráž? Pro pána, to je neuvěřitelné. Žádné něžné jehně, ještě slyším v uších jeho neodbitné pískání. Věřte nám, pokud vás někdo může naučit, jak se postavit lovci, je to ocelová vlna. Tak na co čekáme? Pojďme ho najít. Já zůstanu tady. Je vás zbytečně moc. Počkám na vás tady. Ne, Čiro, půjde s námi. V těchto časech musíme držet pohromadě. Tak pojďme. Nejsi unavená, paničko? Je mi dobře, zázraku, já to zvládnu. Počkej, až zažiješ jeho tréninkové metody. Čiro, co pak je chceš odradit? Je to tak zlé? Neboj se, určitě to zvládnete. Chci vám moc poděkovat, že mi dodáváte odvahu, přátelé. Co myslíš tím nejtěžším ze všech? Co je na nich tak těžké? Tady výcvikový tábor. No tak, chci vidět další reset. Ale podívejme, kdo to přišel. Ahoj, ocelová vlno, jak se vede?
William je moc rád, vás všechny zase vidím. No, téměř všechny. Já jsem to věděl. Co proti tobě tedy má Čiro? No, vlastně nic. Tamhle je tibetský most, to byla poslední část výcviku, všichni jsme přes něj museli. Ano, ale Čiro se z toho vykroutil. To je pryč jako voda pod mostem, vždy to znáte. Podle ocelové vlny Čiro výcvik nikdy neukončil. Tak co pro vás můžu udělat? Tady naši přátelé Flo a Zázrak potřebují pomoc a výcvik. A v čem je problém, mládeži? Zjistili jsme, že lovec zvířátek, nebezpečný chlap, se mi pokusí ukrást srdce přátelství. A kolik máte času na výcvik? Obávám se, že moc ne. Musíme se co nejdřív vrátit do velkého města. Tak to znamená trénink speciál, zrychlený kurz. To by bylo skvělé, tak začněme hned. Má panička a já jsme připraveni. Dobře, začněme. Jasně. Já to viděl. Začněte od začátku. Já ti říkal, že mu flákání neunikne. Takže má metoda je založena na jediném pravidlu. Já dávám pokyny a vy je plníte. Uděláme všechno, co nám řeknete, že Zázraku? Správný přístup, Flo. Vzhledem k tomu, že slovcovou silou nemůžete soupeřit, musíte ho porazit jiným způsobem. Začneme s reflexy. Docela jednoduché cvičení. Musíte uhýbat míčům, které na vás letí. Ten výcvik se mi nezdá moc náročný. Teď jste se zahřáli a můžeme začít. Jste připraveni? Jdeme. Ano, jistě. Ne, já nemyslel vás. Myslel jsem je. Tak, chlapci, nešetřete je. Ale to bolí. Méně mluvte a víc dělejte. V každém souboji potřebujete zbraně. Ale já nechci používat zbraně. Nechtěla bych ohrozit ničí život. Ani život toho lovce. Už chápu, proč královské stráži na tobě tolik záleží, ale já mám na mysli zcela speciální zbraň. Tou zbraní je vynalézavost. Na zmatení nepřítele to někdy stačí. Ocelová vlna si myslí, že si Flo chce otevřít papírnictví. On ví, co dělá, věř mu. Někdy je nezbytné protivníka nějak zmást. Za tím účelem je nejlepší udělat si dvojníka. Lovce zvířátek přece nedoběhneme tím, že si uděláme dvojníky z papíru. Proč ne? Tak rychle do toho. Čas vypršel, podíváme se, ukažte. Tak co vy na to? Že přejdeme k třetímu úkolu. Jediná vaše výhoda oproti lovci zvířátek je to, že jste dva a on je sám. Musíte vypilovat svůj instinkt. Tak, cvičení je dost jednoduché. Ty hodíš zázrakový míček a on ho nesmí pustit na zem. To je snadné, to hrajeme často. Se zavřenýma očima? Jak to myslíš se zavřenýma očima? Slyšíš správně, oba zavřete oči. Vaše instinkty musí být perfektní i ve tmě. Už můžete otevřít oči, tady jsem skončil. To je všechno? Skončili jsme? To bylo celé cvičení? Ne, já jsem skončil. Vy jste teprve začali. Nebude to snadné. Už jsem ti řekl, že se nemusíš bát. Několikrát jsem se Flo snažila ukrást srdce přátelství, ale ta holka z toho nějak vyvázla. Tak pověz, už víš, jak to uděláš? Počkám si na ní před školou, jakmile bude na osamělém místě. Ne, musíš jí to srdce ukrást doma. To myslíš vážně? Je tam s ní otec. Venku bude ostražitá, ale doma bude mít pocit bezpečí. Jsem si jistá, že s jejím otcem to nějak vymyslíš. Netušil jsem, že kočky dovedou být tak ďábelské. Ne, to je tím, že já jsem zvláštní kočka. Výborně, Flo, vedli jste si skvěle. Vedli si skvěle, alespoň doteď. Chceš říct, že jsme ještě neskončili? Ještě projdete královskou zkouškou. Královskou zkouškou? To je nemožné. Vždyť nejsou připraveni. Je to tak. Příprava na královskou zkoušku trvá měsíce. A někdy ani to nestačí, že, Čiro? Flo a Zázrak musí umět bránit sebe i srdce přátelství. Záleží na tom budoucnost království. Myslím, že ocelová vlna má pravdu. Jsem připraven. Ne, Flo, královská zkouška není jako ostatní. Jen když to zkusíme, dozvíme se, zda se můžeme postavit lovci nebo ne. Pak je rozhodnuto. Vy dva budete muset zkouškou projít společně. Dobře. Připraveni.
Součástí zkoušky je dostat se přes řeku a pokud si myslíte, že prostě přeplavete, tak na to zapomeňte. Proud by vás odnesl pryč. A nezapomeňte, společně jste silnější. To nejde. Už to mám. Přeskáču přes tyhle kameny. Tahle řeka se přejít nedá. Poslyš, měl bych nápad. Ne, to nejde, je to nebezpečné. Ale je to naše jediná šance, já to zvládnu, věř mi, jako já věřím tobě. Tak dobře. Jdeme na to. Výborně, zázraku, hurá! Dej pozor, má paníčko. Vydrž, už to bude. Zvládli jsme to, paníčko. Výborně, Flo, a zázraku, hurá! Děkuji za všechno, ocelová vlna. Já děkuji tobě, Flo, bylo pro mě ctí tě trénovat. Je čas, abychom se vrátili. Ano, jdeme, přátelé, máme ještě práci. Musím ještě něco dodělat. Do toho, Chiro. Ty to zvládneš, Chiro. Výborně, Chiro. Dobrá práce, Chiro. Zvládl jsi to. Ano, a vůbec to nebylo tak těžké, víte? V českém znění Jitka Ješková, Zbyšek Pantůček, Jana Mařasová, Pavel Tesař, Libor Terš, Eva Spoustová, Jan Bydlas, Ivana Korolová, Pavel Šrom, Eliška Nezvalová. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková, dialogy Monika Kobrová, zvuk Jindřich Kravařík, překlad Iveta Kristek-Pavlovičová, texty písní Zbyšek Pantůček, režie Kateřina Šustrová. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio AS. Tak to mě